Zdravím vás, přátelé, toto je zvukově obrazový test. Trajuško, zdravím vás Sniper Vince. A Hans. A dneska tohle video je vlastně zvukově obrazový test, který tady děláme v našem novém studiu. Jde o to, že jste nám psali, že máme špatný zvuk. Někdo v komentářích si stěžoval. Což víme, proto to chcem doladit. My jsme to věděli ještě dřív, než jste to napsali. Hans to věděl ještě dřív. Říkat. Takže teď se to snažíme doladit, jo. Původně, že ty vlogy tady odsak jsem dělal prostě z toho random minimikráčku, který je v zrcadlovce, což tentokrát chceme vyzkoušet to, že jsme propojili NTGčko přímo do zrcadlovky, ještě přes nahrávací zařízení. Takže to chceme vyzkoušet. Takže pro srovnání, takhle zní zvuk z foťáku. Z foťáku a teď on tam skočí zvuk z mikrofonu. Jestli to bude fungovat, tak budeme dost rádi, protože nám to ujednoduší práci a zvýší to kvalitu tady těch našich rozhovorů, vlogů a tak dále. Takže nám asi napište pod video, jestli tenhle ten zvuk je lepší než ten starý zvuk. Případně, co nám doporučíte, pokud si máte třeba zkušenost, něco, co nebude nějak extra drahý a co nám může pomoct zlepšit tu kvalitu. Stay tuned, Vince a Hans, out. To je, já jsem se tvářil jako kokot, takže...